No. Jestli jsi jasný. Tak jdem na to, dámy a pánové. Dobře, tak prosím vás, Angie mi nejdřív ukáže, jak se dělá twerk a já se to potom pokusím napodobnit, jo? Ale já budu dále. Počkej, jak to vypadá takhle? Ty jo, to vypadá takhle. Ty máš plnou brr. Vyť normálně. A takhle to dělá. Cože? A to si tam jenom hejbeš ti, víš co? Tak, tak, tak. What the fuck? Tak moment. Ne, ne, ne. Hej, to je to tady? A já si myslím, že se twerkuje jako takhle, ne? Jo, to můžeš taky dělat, já to neumím. Jako, no. Kurňa, to je rýt normálně! Ty vole, kde jsem mohl nabrala, sakra! Gaš. Jako, se já jsem jenom vždycky hýbu celá. Jo, jo, ale jenom jakoby nohama. Jenom jakoby takhle nohama. Ty, a ty jak to děláš, jakože aby si ti přepal ten zadek, no, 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 takhle by si přepal? Jo, aha, počkej, no. Jako myslíš, jako ten tvoj... Tak, to takhle, jak si vždycky dělá. Tak to taky neumím, ale... Ne? Slavnostní tanici. Ach jo. Tak dobrý. Nevím, jestli... Doufám, že to... Doufám, že jste to vzali. No. Nemám airbagy, no, ale pracuju na nich. Dneska jsem jela zadek ve fitku. Jo, já jedu teďko jenom ten zadek, no, že už nejedu ani to ruce. Jsme víc trénovat.